Stavební parcela s celkovou rozlohou 505 metrů čtverečních. Nádherná okolní příroda, skvělé umístění a do centra Plzně se dostanete do 10 minut. Po splnění podmínek stavebního úřadu můžete zahájit výstavbu vašeho vysněného domu. Jedna z mnohých variant je právě teď zde formou vizualizace. Nacházíme se v Plzni, konkrétně v městské části Valcha. Jestli hledáte místo, kde se vám bude skvěle žít, tak možná tento pozemek je tou ideální volbou. Nabízíme vám stavební pozemek v této žádané lokalitě. Nachází se 9 km od centra Plzně a 5 km od nájezdu na D5, po které se dostanete do hodiny do centra Prahy. Na parcele momentálně probíhají práce na připojení inženýrských sítí. Vše zajišťuje stávající majitel a kompletní dokončení je naplánováno v první polovině roku 2023. Na pozemek je ohledně využití a možné výstavby zpracována detailní analýza a veškeré další informace naleznete na webových stránkách www.pozemekvalcha.cz. Okolí se vyznačuje krásnou přírodou, která skýtá mnoho dalších sportovních a volnočasových aktivit. V obci je vlakové i autobusové spojení, včetně noční linky, díky které se dostanete pohodlně do Plzně. A to je pro dnešek vše. Jestli vás nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat, budu se na vás těšit na osobní schůzce. Na viděnou.